můžeme poprosit na vršovickou Bohemce? Dobrý den. Můžete děvčata poprosit? Dobrý den, Tomáš Motonoha. Dobrý den, Slezáčková. Slezáčková křestním? Tereza. Tereza. Pavlína. Dobrý den, Bartoňová Petra. Petra, Tereza, Pavlína. Ano. Dámy, já vám jenom vysvětlím, co se vám stalo. My pojedeme k té Bohemce a cestou, pokud chcete jet se mnou, musíte soutěžit. Odpovídat na otázky, poněvadž jste v soutěžním taxíku. Jdeme na to? Tak jdem. Jdeme na to. Pavlína, Tereza, Petra. Petra za mnou, Pavlína. Ne, Pavlína uprostřed, Tereza na kraji. Kdo používá takzvaný kukavůz? Kukavůz. Aha, ono to vypadá, že to slovo slyšíte poprvé v životě, je to tak? Jo, A vy to slyšíte, že jste nikdy neslyšeli. Ne. Slovo kukavůz. Podívejte se, jsou 3 možnosti. Je to složení, Teďka můžete, jo. Buď to se necháte poradit, přijdete o život, nebo budete bojovat a typovat, anebo prostě někomu zavoláte, anebo zastavíme a zeptáte se. No já vůbec nevím, tak můžeme něco typnout. Ale nevím. Ani nám trošku nemůžete napovědět? Kdo to používá, teda máme říct. No já potřebuji vědět, kdo to používá, jo. A Není to náhodou jiný název pro tank? Jako tank? Tak. No. ale jestli vám to pomůže, taky se tomu říká bobr. To je. Co tě napadá? Co? Bobr. Můžu nějaký smeták. Není to náhodou ten tank, jak jsem říkala? Že to teda používají vojáci. A nebo nějaký detektiv. No, ještě. detektiv, vojáci nebo Ale něco s tak tímhletím. chcete nápovědu, nebo to takhle nějak budete, jak se říká, šudlit? Nápovědu musíte jako přestat. Já bych si nápovědu nechala. To ne, no. Prostě dáme, že to používají vojáci třeba. Mám to brát jako odpověď, jo, vojáci? Ano. A jako, že ho používají vojáci, že to je obrněný vůz, ze kterého někdo kouká, jako kuk z vozu, no? Tak, děvčata, je to špatně. Kukavůz používají popeláři. Co je to fes? Kdo? Fes. Co nebo kdo? Co? Víš? Je to zkratka? To musí být zkrátka, ne? Není. Není to zkrátka. Není to zkratka. Tak se zeptáme někoho na ulici. Asi možná. Chcete se zeptat Asi jo. někoho na ulici? A někoho staršího asi, nebo já nevím. Určitě, no. Někoho Tady pána se chcete zeptat? Jo. Prosím vás, dobrý den. Mohli bychom se vás na něco zeptat? No, to tady moc to neznám. Věděl byste, co to je fes? Ne? Vůbec nevíte? Tak díky. Tak vůbec nevím. Vůbec nevíš. Šlo by aspoň, že byste nám řekl obor? Nebo k čemu by to mohlo být aspoň z jakého odvětví? Dámy, já vám poradím strašně, jo. Jako, je to za pecek vám, je to oděvní odvětví. Děvný. Co máme na sobě fezovýho? Vy? No, já to nevím. Ale mám na sobě fez, jo? To se neví, ale právě nemůžete říct, jestli to máte nebo nemáte. Asi to nemáme. Já si A myslím, nebo že jestli to máte, kde to máte. To. Máme ještě čas, jako můžu nějak ještě... Máte čas 23 vteřin. Jo. Tak já něco teda asi řeknu. Řekni Něco se něco. zipem nebo něco takového. No, to by mohlo být. Ne, to je strhovadlo, co jinak řekne. Tak to řekni ten zip. Jo, řekni. Tak zip, jo, něco se zipem. A co jste teda přišli? Že je to zip. Říkáte zip. Jo, nebo něco na zapínání. Jasně, něco na zapínání. Tak,
Všechno špatný je k něčemu dobrý. Od teďka to bude pro diváka velice dramatické, to je to dobrý. To špatný je logicky to, že jste přišli o druhý život. Pes je pokrývka hlavy používaná zejména v arabském světě. Já jsem si myslela, že je to nějaká čepice. To jste neřekla. Nevím. Neřekla jste to. Tak, je to dramatický, máte pouze jednu nápovědu a pouze jeden život. Takže příště A děvčata, voláme. víte, kolik máte na svém kontě? 0. Nic. Tak pojďte se soustředit. Na který hudební nástroj hraje Lubomír Brabec? Mě napadá housla. Víte, kdo to je Lubomír Brabec? Není to náhodou na kytaru? Počkat, já. Přemýšlej. Nebo je to kytara? Co myslíte kytara? Jestli ti to něco říká, tak jo. Já nevím. To jsi typla nebo to víš? To jsem si typla, ale teď se mi plete s jedním ještě právě. S kým? Já si myslím, není to takovej ten dlouhovlasej, takovej ten prošedivělej. A s kým se ti plete? A ten hraje na na housle, ne? Ne, to musíš asi ještě někoho jinýho. Lubomír Brabec, tyjo, to bude. Teď když řeknu tu kytaru, a to špatně, tak mě zamkneš. Ne. Ne, nezapijeme. Ale můžeme ještě zkusit někomu zavolat. Tak co, budete radši volat? Tak ještě, aby, Nejste si ještě, tou aby kytarou někdo jistý? potvrdil, když takovou kytaru, tak Jo, potřebujete potvrdit tu kytaru. No já neboj, to se mi líbí, že takhle bojujete o své první 5 kilo do poslední chvíle. Já bych asi dala tu kytaru. To risknu. někoho zkusíme. Nebo ne. Já nevím. Nikoho ze starší generace, kdo poslouchal takovýhle. Napadá tě někdo? Napadá tě někdo? Já, u mě ne. Já tak mám pocit, že... můžu zkusit zavolat. Tak mu zavolej, když tak, no. Budeme volat teďkovi? Zkus to, ono bude znát, jako. Jo. Což nám to nezvedne. Když to nezvedne, tak to musíte zvládnout sami. Aha. Tak já volám, jo? Volej. Čau, tati. Prosím tě, věděl by si, na jaký hudební nástroj hraje Lubomír Brabec? Na kytaru, ne? No to jsme si taky mysleli, no. A víš to jistě? Ale jeden tyhle to je. No, my jsme totiž v té soutěži taxík, víš? A my nevíme, tak ti volám. No, tak to je dobrý. Tak jo, tak díky. Děkujem. Jak to dopadlo? Já jsem to něco slyšel, ale No, kytara, no, tam padla. padla tam Kytara. kytara. Co vy na to? No tak jako jo, tak když Souhlasím. už si to myslí teda 2 lidi, tak Si to myslí 2 lidi. Tak děvčata, chytněte se pevně za ruce. Takhle se tady jste se do taxíku. Já vám teďka něco musím říct. Vy máte svých prvních 500 korun. Sláva, hurá, tak jsme to prolomili. Je to kytara. Co znamená v automobilistickém slangu? Šíbr. šíbr. Ano. Slyšeli jste někdy slovo šíbr? Právě, že jsem ho slyšela, ale... Ty, šíbr. Můžu se takhle koukat, jako na tu, jo? Na co? Na tu páku a tak, že by mi to možná něco připomnělo. Můžete se koukat klidně na páku, můžete se koukat klidně kamkoliv v autě. Nekoukejte se pod sedačky, když mi zmizíte pod sedačky, tak vás nikdo neuvidí, jo? Šíbr. Snažte se inspirovat. A co myslíte dívky? Já asi mě to nic neříká. Vůbec nic, jo? Tobě? Ne, vůbec nic. Je to na tobě. Ježiš, já jsem to slyšela, ale ty jo... Dámy, já vám lehce napovím, jo? Takhle, jak se inspirujete, jo? Tak vám dám takovou nápovědu. Já to v autě nemám. Vy to v autě nemáte? Ne.
Takže, Není to pokud- třeba křídlo na autě. takže si nemusíte koukat. Ale není to křídlo. Křídlo. No, takový to... Prostě co je vzadu, aby to drželo auto na silnici a aby to mělo lepší aerodynamiku. Tak to... Ty dáme to křídlo. Asi jo. A co vy tady máte? Co? Mě fakt chcete koukat na tu šantrpáku. No. To je šaltpáka, ne? No tak to řekni, protože já fakt to nevím. Tak řekni, co si teda myslíš, no. Já si teda myslím křídlo na autě. Takže říkáte křídlo? No, říkáme křídlo. Takže dámy, víte, co je to šíbr? No. Já vám to ukážu. Tak, to zastavím. Když se podíváte nahoru, kde jsou ty Střešní okno. kamery, No. tak tady, kdyby byl šíbr, tak mám střešní okno. Aha. Střešní okno to je. Střešní. Otevírací. To je šíbr. Tak a víte, proč jsem zastavil? Protože nevystupuje. Protože musíte vystoupit. Ale jediná dobrá zpráva, pokud se nemýlím, když sednete tady na zastávce na tramvaj, doveze vás na Bohemku. Tak už aspoň vím, co to je šípr. Víte, Tak co je to v šíbr, pohodě. přeji hezký zbytek dne. Tam taky. Tak Naschledanou. no.